nahoru, ještě říkám, teď byste třeba bouchali by nejde. Ale auto blinká furt drží. Ještě trošku. Ta byla teďka kousíček. Když bouchneš po Tabagerel. a pak ti to bude sedět, podívej. No ani ne, posílej ty vezme. Daj ty vlezky z domu. Bez domu do takový materiál. Hej, že posunu, Ivane, podívej se. Dobře, jdeme tomu ještě posunu. No. Ale tu je, ti nebude sedět. Ne, takový materiál, vytičení, daj domů. Co myslíš? Že povolit znovu na stranu a tam. Získat si. Jo, na tátu. Je 14, nebo co to je, ne? 15, 16. Povolit si vrstní. Neru. Víte, poslechne cokoliv. To on mi Ivan koupí nový auto. Říkal, že jo? Jen, jednou sotna. Jsem pozor. Říkal? Měsíčně tu je? Ale nám ho zlomila ruku. Babečko. Že dostal. A mluvila to mi boboviny. Já jsem mu vrátila z jedné strany a ona z druhé strany. Tam nic nebo ne? YouTube majzli.